this went a little like this. And twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho turistického pořadu. Dneska jsem zamířil na Chomutovsko, konkrétně do obce Otvice, která, pozor přátelé, se může pyšnit tím, že má i svoje letiště. Je to letiště se statutem mezinárodní a dej se tady zažít vyhlídkové lety. Dobrý den, je to tak? Je. Zdravím. Vítám vás na letišti. Děkuju. Letiště aeroklubu Chomutov je opravdu částí v katastru obce Otvice. No a jednou z atrakcí, kterou tady můžou návštěvníci zažít, jsou vyhlídkové lety. Pro piloty, kteří vlastní licenci, tak je možnost si domluvit i za půjčení letadla. Bližší informace na těchto webových stránkách a já letím. Obec Otvice leží v severních Čechách jen pár kilometrů od Chomutova i Jirkova. Některé prameny uvádějí zmínku o obci už v roce 1004. První dochovaná písemná zpráva je ale až z roku 1295. Lidé se tu živili hrnčířstvím, protože tu prý byla velmi kvalitní hlína. Někteří pracovali v dolech a dařilo se tu i zemědělství. Jen málo kdo už dnes ví, že sedláci pěstovali hlavně pivovarský ječmen, který byl prý nejen dobrý, ale hlavně známý. Dnes v obci žije přes 660 obyvatel. Pane starosto, co všechno Otvice místním občanům nabízejí, krom tohohle krásného dětského veřejného hřiště? Tak já věřím, že jim nabízíme hlavně krásné bydlení, trošičku blíž přírodě, než je ve městě. A přitom u toho města máme veškeré služby, ať už jsou to obchody, ať už je to možnost práce. Mm-hmm. Jak se tady daří podnikání? Podnikání věřím, že se daří celkem dobře, máme obsazenost všech objektů a doufám, že se i firmám daří a vydělávají, aby si vydělávali i naši občané. Vy dnes máte ale jednu takovou zajímavou akci tady. Ano, dnes máme sportovní utkání horní dolní, byť jsme na velké rovině, ale horní dolní nás rozděluje silnice, což je náš problém, ale my jsme ho obrátili v to dobré a hrajeme fotbal o nejlepší hráče fotbalového utkání. Jasně, a vy hrajete za horní nebo za dolní? Já hraju za dolní. Takže já budu fandit dolní, vy si běžte zakopat a já se jdu podívat za baráčníkama, jo? Ano. Zatím se mějte hezky. Naschle. Dneska probíhá v Otvicích tradiční utkání horní dolní, to je nejprestižnější zápas v celém roce a hrajou ty, co jsou dole od silnice, proti těm nahoře, co jsou na silnici a kdo vyhraje, tak ten celý rok prostě je frajer a drží prostě tady královskou korunu. A zatímco se pan starosta, který hraje za dolní, převléká, na hřišti už horňáci plně trénují. Samozřejmě, že se aktivně zapojuju do hry, protože to bez toho to nejde. Hraje se hlavně o prestiž a o tenhle ten pohár, který je putovní a kdo vyhraje, má ho rok v držení. Tak budeme věřit, že dneska dolní podají lepší výkon, aby naši šňůru přerušili. To my taky doufáme. Tak si hoďme korunou, kdo nepodcenil přípravu, horňáci nebo dolňáci a komu fandí místní? Fandím horňákům, protože bydlím tady nahoře a nemám moc dolňáky rád. Já jsem neutrální, bydlím v Chomutově a přijel jsem se podívat na syna a na vnuka. Po prvním poločase 3-1 pro dolňáky. Možná i proto, že mezi sebou mají Mirku. Je to výhoda nebo nevýhoda hrát se samýma chlapama? No, asi jako výhodu, protože do mě nejdou dost tak tvrdě jako do sebe. A zatímco se pan starosta honí za Mičurou, já přicházím za místními baráčníky.
Ti mají v obci velkou tradici a v současné době 55 členů. Kdo je zná, toho následujícími informacemi neoslním. Kdo nezná, toho určitě pobaví zvláštní pojmenování členů této organizace. Tak například v čele místního výboru stojí rychtář. Mezi sebou se členové nazývají sousedé a tetičky a revizní komisi tvoří slídilové účtů. Dobrý den, přijmete vede mě pod stuchladem, náš staročeský zvyk. Poslali jen. Řízeček během? Řízeček se k tomu nejí. To jedině až potom, když jsou nějaké slavnosti, můžete dostat řízek. Děkuji. A v podstatě se to nejí. Můžu se posadit a s vámi popovídat? Můžete, kam chcete. Mě hrozně zajímají ty vaše funkce. Jestli byste mi mohli říct, dámy, jakou vy máte funkci tady u baráčníků v Otvicích? Takže já zastupuju tady funkci syndičky již 10 let a se jmenuji se Šťastná hrdá Alena a dělám tuto práci s láskou. To je pěkný, a vy? Já jsem Miroslava Vašičková, dělám paní maminku této obce a zároveň i šafářku. No už to dělám taky asi 6-7 let. A pánové? Já jsem historiktář obce, Paráčínské, Otvické a jmenuji se Antonín Beneš a jsem čtyřleté mládě. Jo, tak takhle, a vy? Jo, já se jmenuji Antonín Bílek a zastával funkci švandymistra obci Paráčínské, Otvice. A vy takhle tady v Otvicích běžně chodíte, tady v těch krojích? Když děláme většinou nějakou zábavu anebo nějaká akce, když je slavností, tak jo, jinak, anebo chodíme ve své rázu. A kdo je tady více pod věcích, starosta nebo rychtář? Rychtář. Rychtář, jo? Ano. Starosta vám to nemá co kecat? Ne, ne. My ne? Jsme sami. A jaký podáváte akce? Děláme zájezdy každým rokem, týdenní. Jezdy jsme byli na Země živitelce a na Dožínkách v jižních Čechách. Právě jsme se v neděli vrátili. Bylo to moc pěkný. Nedaleko obce Otvice najdete také vodárenskou věž z roku 1915, která je dodnes plně funkční. V středu obce pak dominuje kostel svaté Barbory z roku 1902, který je dnes v rekonstrukci. Do budoucna v něm obec a farnost chtějí otevřít stálou expozici o historii Otvic. Tak jak to dopadlo? Horní i dolní El Clásico otvický. A pro nás velkým příjemným překvapením. Po dlouhých letech vyhráli dolňáci a dokonce 5-1. Výborně, no tak to je krásný výsledek. Dával jste góla? Nedával jsem góla, přihrával jsem. Tak výborně, super. Mimochodem, kde je ta hranice toho, že se Otvice rozdělují na horní a na dolní? Tak přestože horní dolní je rozdíl pouze 2 metry, tak ta hranice je výrazná a to tou silnicí, která se nachází právě za náma. Kolik tady projede denně aut? No máme změřeno, že více jak 10 000 aut denně. To je velká porce. Tak jo, máte to hezký, pane starosto, já už teď vyrazím za místním a zeptám se, kde se žije líp, jestli v horní anebo v dolní. Mějte se krásně, naschle. Naschle. Paní Ondráčková, dobrý den, já jsem si to tady přečet, dobrý den. My tady o vás natáčíme pořád o té krásné obci. Kde se žije v Otvicích líp, v horní nebo v dolní? Ježiši, to vůbec my ženský neřešíme, to řeší výhradně jenom mužská část té obce. Fotbalisti. Ano. Já si myslím, že v téhle vesnici se žije velice dobře. Svědčí o tom i to, že veliký nárůst rodinných domků, který tady krásně rozkvítá, nový baráčky a myslím, že vesnice žije i dosti kulturním programem. Mají tu skupu důchodci, baráčníci, fotbalisti, to zkrátka super vesnice. Tak sem přijďte, blížší tak informace. Ano, Otvice u Chomutova. Tady ty webovky. Tady ty, ano.